Pomalu přede mnou, neboj se. Pomalu a po tebou, pomalu, neboj. Půjdem pomalu. Neboj se, dej ruku tak dej. Dívej se. Tak si stoupni. Ne, tak si stoupni. Tak si sebe. A teď půjdeme. Pravá noha, levá noha. Pravá noha, levá noha. No, trošku více opři. Pravá noha, dej tam ruku na to ti tak pomůže, dívej. Levá noha, pravá, levá. Tak se jezdí, ale. Pravá noha, levá noha. Pravá noha, levá noha, můžete si jí pomoct s tím zadkem. Kam ta jela s tím kolem? Já nevím. A tam někde bude, tady z kopce tady. Já tomu věřím, že tam někde sídla s kolem byla a šla na to na hřiště. My jsme viděli, ona má helmu. No. Teďka chodíš, musíš to trošku odsunout. Sajďte musí jet samo, dívej se, stoupneš, najde to samo. Se stoupni, dívej, mi to jde samo. No ale jde tahle, to je natáčka, já neumím. Není, neboj. Máš tam sedí, prosím tě. Jo, jsi se pouřízla. Tak ale jej, Tutko. No tak ale jako... No, neboj. Ona tam trhá kvítku. Dej mi ruku, pojď. Dej mi ruku a jedem. Pojď, neboj se. Neboj se. No, to je ono. Neboj se! Neboj se. Nesmíš dávat najevo. Neboj se.